Ten dokončený meč je vlastně takový trochu zázrak a ten přerod vlastně z té hroudy špinavé, nevzhledné oceli relativně nízké kvality do krásné čepele, to je prostě zajímavá věc. Jmenuji se Pavel Bolf a jsem výrobce mečů, japonských mečů, vyrábím meče tradiční technologií a občas vyrábím nože. Úplně první impuls, který mě dovedl k výrobě nějakých chladných zbraní, já si to úplně jako přesně nepamatuju, ale prostě měl jsem k tomu vždycky nějaký vztah, takže když se v dějepisu probíralo husitské revoluční hnutí, tak samozřejmě jsem si musel vyrobit nějakou tu zbraň husitskou a tak se to postupně nějak tak měnilo až do toho profesního zájmu. První meč jsem vytvořil, myslím, ve 14 letech, japonský meč. V 15 to bylo na gymnáziu vlastně, jo, v prváku. Samozřejmě to nemělo s tím mečem nebo s tou brací, co dělám dnes, nic společného. Já jsem v té době o tom nic nevěděl a samozřejmě to byla doba ještě bez internetu a podobně, takže největší rizik byl získat vůbec informace, jak ten meč má vypadat. No a tak jsem něco dorobil a byl jsem s tím spokojený, protože mi to přišlo, že je to ono a samozřejmě dnes to vidím trošku jako v jiném světle. Postup výroby meče začíná u výroby oceli, kdy z železné rudy nebo ze staré svařské oceli je potřeba zredukovat nebo přetavit kus té tradiční oceli. Ta ocel není homogenní, obsahuje nečistoty a potřeba ji kovářským překládáním vyčistit a homogenizovat a opravit tak, aby byla vhodná vlastně k výrobě té čepele. Následně se z takhle zpracované oceli vyrobí čepel, kterou je potřeba zakalit. Japonské meče se kalí parciálně, to znamená, že je kalený jenom břit, což vytváří typickou kalící linii Amon. Následně je meč potřeba navrousit a vyleštit a vyrobit na něj příslušenství soupravu, která se sestává z rukojeti, z mečové záštity, z pochvy a spousty dalších součástek. Při výrobě používám ruční nástroje, ať jsou to obliky, dláta, pilky a další. Pak samozřejmě nějaké základní stroje, jako jsou vrtačky, různé brusky, speciální nožířské pásové brusky. V kovárně samozřejmě používám buchar, protože to zpracování těch velkých kusů materiálu jako ručně v jednom člověku není možné. Určitě za velký úspěch považuji to, že si té mé práce všimli v Japonsku. Byl jsem pozván do Japonska, kde jsem vyráběl nějaké meče pro muzeum mečů v Osaky a pro spolek studující japonské meče na severu Japonska. Kdyby ze dne na den nebyla možnost vyrábět meče, což se může stát, tak bych si našel něco jiného. Mám už vytipovaný další řemesla, kterým bych se třeba rád věnoval. Zajímalo mě sklářství, zajímalo mě keramika. Něco bych si našel. Come on, yeah, yeah, yippee, yippee, yeah.